Že světlo trošku. Člověk stane trochu dřív. Chce dřív jít do práce a ona je plná tma. Tak nevím, co z toho bude. Zdar, tady starojda. Je 7:45, já normálně vyjíždím třeba v 8 a to už je docela světlo. Teď ještě taková brutální tma. Takže mám červený a žlutý světlo dohromady. Hele, vůbec jsem dneska nechtěl točit video, ale jen kvůli tomu, že jsem chtěl říct něco o té tmě, tak jsem si říkal, že něco natočím. Tak to takový bude pokec a já si tu super debatu včerejší zmíním. Já jsem to nechtěl rozebírat a už ty volby jsem do nich nechtěl šťourat, ale nějak to proberem. A něco z toho bude. Tak jedem. Tak, jedu za kamionem, 40. Už je trošku světlo, jo. Teď jsem tady v těch vesničkách, tak to bude docela dobrý. 6 minut záznamu. Ale teprve teď začínáme. To je jedno, před bez kecu. Ta super debata, já už jsem ty volby nechtěl řešit, dneska už se jde teda volit. My budeme asi zítra s rodinkou. No a ta super debata, no. Já si začnu jakoby tím formátem té super debaty, protože prostě to bylo taková nuda, to byla hrozná. Nevím, já jsem na to koukal na streamu Pavla Nováka, že tam bylo 200 lidí. Tak to bylo dobrý, že se člověk mohl bavit v chatu a tak, a bylo to takový jako zajímavější. Když jsem na to koukal sám, tak to fakt asi vypnu. Protože, prostě, nevím, no. Už těch debat fakt bylo hodně, no. Příště bych doporučoval všem kandidátům, aby tam taky, aby vůbec nedělali kampaň jako Zeman. No. A bude klid aspoň. No ne, protože takový ty otázky, dobře, od toho moderátora, tak ty jsou prostě, to už je furt takový jako dokola. Se snaží, jak to je, když vyškrabáváte prostě z jedna hrnce něco, jo, to já nevím. A few minutes later. To já tak nevím, že to musím stříhat. Jo, že já nevím, jestli jsou vůbec tyhle ty věci důležité, na co se jich ptají, jako jak pozvednete jakoby nějakou politickou kulturu, a to se zeptal Hilšer, no to je jedno. Jakoby ta část, kde se bavili ty mezi sebou, ty kandidáti, tak to bylo dobrý, jo. A to bylo snad poprvé, co se fakt do sebe nějak víc šli, jo. Poslední den před volbama a oni to zaprv takhle rozjedou, to přesně komentoval. Se Pavel, když tam Drahoš se ptal Fischera na ty potraty, že to je přesně ono, že takhle mají do sebe jít, že. Jo, nebo Hanik se ptal Topolánka na to Srbsko a tak. Jo, takový jako dobrý otázky, no, celkem. A který aspoň odhalí něco o těch kandidátech, jo, ale takový ty furt o těch prezidentských povinnostech a předazování, co je v ústavě a co ne a jak by se rozhodli. To je jako když se nemáš na to ptát, vymýšlíš otázky pro otázky, no. A pak ten Moravec prostě, který je plný sám sebe, jo, který prostě vypadal skoro jako 9. kandidát. Jo, ještě kdo to skákal, jo, zase někdo tam poznamenal v chatu, že kdyby to dělal Veselovský, tak by to bylo o dost lepší, no. To si myslím taky. I ty otázky by byly takový jako, jo, vždycky se on jakoby se snaží najít jako něco zatím, no, když to takhle řeknu, prostě nějakou tu otázku jakoby nějak jakoby upřesnit, aby byla něčím specifická, no. A to by možná u těch kandidátů řeklo mnohem víc, než ty obecní otázky, které možná obecně odpověděl. No a co se týče jako těch kandidátů, no, tak jako, Fischer nic moc, asi, nevím. On se dá takhle, jeho mise asi měla být přesvědčit nepřesvědčený voliče a to nevím, jestli se mu moc podařilo, asi spíš ne. Jo, ale jinak mluvil celkem dobře a byl takový jako pohotový, ale zase smysl si na něm ty ostatní, že nějak zdůraznili to, jak on tak jako odpovídá tak vyhybavě, že vlastně neodpovídá. A když odpovídal Drahošovi, tak se tam snažil vtáhnout jednu takovou aférku prostě z Facebooku, k tomu se ještě vrátím, když tak. Jo, a bylo to takový, jako pro ty svý byl v pohodě a mluvil dobře, tak nějak jako vždycky. I těm potratům potom mě to řekl dobře, jo, že on Drahoš z něj chtěl dostat asi nějaký jako konzervativní názor katolický. Jo, ale on prostě mluvil o tom, že tam je, že jak to tam mají v legislativě Polsko, jak to máme my, a tak to má být. Jo, a že to není estráda, otázka života a smrti, to jakoby řekl celkem dobře. A on sám zrovna má Fischer docela jakoby liberální pohled na potraty, ve smyslu jako, ať do toho těm ženským nikdo nemluví, jo. Že on sám by jako, jakoukoliv ženskou od toho přesvědčoval a svý dcery a tak.
ale jako, že to je v posledku jakoby soukromá věc, no. Tak to možná taky nechce říct, protože ví, že aspoň ty konzervativci ho volej, tak chtěl být zase takový jako diplomatický, no. Ale právě to je jedno, jakoby dobře, takže proces byl v pohodě. Jenže tím, že do něj pak rejpali ty ostatní, jo, i ten Hinek se ho ptal na Dublin 4, a pak to mi stačí, nedozvěděl jsem ano, ne. Jo, Drahoš taky, že mu nic neodpověděl, on neodpovídá takhle jako jasně, no, Fischer. Je to potřeba, jako, já nevím, není to potřeba, protože jako prezident on nebude nikde jakoby odpovídat na otázky, ano, ne, jako. Prostě bude jednat, že jo, a konat a řídit a tak, no. Takže je to zase jenom o tom, o poměřování těch prostě pindíků a ek. A to asi na ty lidi teda působí, já nevím, jestli to na ty lidi působí, ty vole, to je taky strašně zvláštní. Jakoby zase se dělá formát takovýchto diskuzí a těch milion debat, co bylo předtím. A koukají se na to lidi, baví je to? Já už se na ty debaty ani nekoukal, já jsem jakoby, tak to bylo i tím, že už mám jakoby vybraný, koho budu volit. Tak mě vlastně moc nezajímají ty další debaty, jako. A jenom spíš jsem, když už, tak jsem četl nějaký psaný rozhovory, nebo jsem četl věci, které se o tom Pavlovi Fischerovi psali v médiích, jo. Protože to, že on vyprodukuje něco sám, anebo že má nějaký ty svoje videa, anebo že jsou ty debaty, které jsou pro všechny, tak to si myslím, že to je takový zadarmo pozornost, jo. Ale když něco o něm napíšou média sami od sebe, tak to už znamená, že má nějaký zásah. A teď se o něm psalo docela dost. A to je právě i dobře vidět, i na těch Drahošových otázkách a jak on na něj reaguje, že z něj mají docela obavy, jo, jak jsem točil o tý Horský. Jo, že chce, aby Fischer odstoupil, protože oni cítí, že mu ta podpora roste a že jim teda nějak bere hlas, tak jakoby do něj jdou, to je dobrá známka, že jo. Ale teďka jdem před volbama, už to je asi trošku pozdě, no. Ale tak se uvidí, to je fakt strašně zvláštní, no, že se fakt jako neví. No, no ale tak dobře, když se vrátím k těm poměřováním těch pindíků, ale docela jsem se rozkecal, tak dobrý, no, tak z toho něco bude. Když se vrátím k poměřování pindíků, tak to asi fakt jako vyhrál ten Topolánek, no. Že ten byl sebejistý, odpovídal dobře, i na ty citlivé otázky, tak nějak jako by řekl dobře, no, že by schválil taky ten přelet těch letadel do Srbska v té době. Ale pak se z toho zase jako vymluvil, že vlastně ne, no, že to byl jako Zeman a on, jakoby, že s tím se mu to nelíbí, nebo tak, jo, prostě to bylo jako dobrý, no. A pak se rejpnul dobře do Fischera, to je taky dobrý, to je přesně ono. On si tak furt jako říkal, jak, nebo furt občas tak říkal, jak ten Fischer je dobrý kandidát taky. No a teď tam je tak prohodil, no, Pavel Fischer je tady z nás nejevropštější. No, takže úplně přesně se rozpolarizoval, že on se prezentuje jako ten euroskeptik silnej. Jako něco jako Zeman. Tak vedle sebe postavil jakoby toho Fischera. Což mu za stolik uškodit nemusí, jo, protože to byla taková jako hláška, někdo možná tomu jakoby věří, nebo že tomu tak není, že úplně. Je Pavel je hodně kritický, dokáže být a hlavně konstruktivní, nemá takový jakoby obecný názory. Věčka, 9%. Jo, ale že tímhle aspoň mohl spíš ukázat na sebe zase na Topolánek, takže to bylo dobrý, jo. Hanek IQ 156 taky tam jakoby docela dobře jakoby se prezentoval sám sebe. Hanek jsem řekl, nebo Hinek asi. Hanek byl zajímavý. Hilšer měl taky takový hlášky, jakože postupí do druhého kola a tak, no. Kdo to říkal s těma Vinísláhle? Jo, to říkal zase ten Topolánek, no. Z Hradu, že se běh. Lidí Ovčáček a vrátí se Láhve a tak. Ale paradoxně byl takový, jakoby nějaký mě přišel hráček. Ten byl takový tím svým stylem. Ale jakoby ty jeho jakoby hlášky už jsou taky vyčpělý, mě přijde. Jo, a i ten jeho... Právě, mě přijde, to bylo... To fakt bylo, ta debata byla takováhle už jakoby už moc. Jo, že byli všichni stopně hotoví. Jo, nejdřív komentáři, že Drahoš právě unavený jako v chatu. Pak ten Drahoš už to bral jako takovou komedii, že měl takový jako hlášky na začátku, že sekal kosou a přestal kouřit. A pak najednou, že kandiduje na prezidenta. Jako by si z toho dělal prostě srandu, no. Prdel. A to samý na konci, ty hlášky s Zimmermanu nějaký a tak, jako že z toho dělá to varieté. A právě z toho, i z tohohle hlediska v tom dobře obsáhl tento plánek, že ten vypadal jako, že to bere taky dost vážně, Fischer to taky bere vážně, jenže ten to tak jako dělal taky přešlapy, takže tak. No a ještě zmíním, jakoby ten, co se tam snažil Fischer něco říct tomu Facebooku, k tomu Drahošovi. To tam asi nepatřilo, protože prostě měl odpovídat na tu otázku a tím to asi dělalo taky špatný dojem, no. Ale jde o to, že se na aktuálně CZ v rozhovoru online ptali Drahoše. Ale když teďka roste ta podpora tomu Fischerovi, nemáte z toho obavy, nebo respektive v čem vy jste lepší než ten Fischer? A on tam prohlásil takovou prostě srajdu,
Nechci být zase tak zprostej, ale plnou kravinu, jakože prostě já jsem vedle nějakou instituci a Pavel Fischer vždycky poslouchal jen rozkazy svých nadřízených, jakože to byl jen úředník a že jako neměl žádnou odpovědnost a tak. U Havla byl ředitel politického odboru, jo. Tak jako kdo je nadřízený, jo? Havel, no dobře, no. Pak byl velvyslanec, ty vole, 8 let a kdo je nadřízený velvyslance asi, jako. To tam pak i zmínil trošku, ten Fischer se snažil, že ústavní činitel a tak, potom tam mluvil právě. A nebo když byl i ředitel v tom STEMu, jo, taky. Tak kdy měl nějaký nadřízený, no, tak když byl ten mluvčí nějaký, jo, občas, jako, a pak dělali podnikání, jako, sám na sebe, že? A pak se sám super zodpovědně staral o toho svýho syna, tak. Ale zase, ty lidi, co sledují Drahoše, tak mu tohle, jakoby, spolknou. Jo, že celý to rozhodování funguje na těchhle těch, jakoby, zase na těch kampaní, a není to fakt skutečně o těch pravdivých jako lidech. No. A já jsem tohle vyzdvihoval dříve videí, že ty kampaně jsou takhle důležité a že musíte umět hrát tyhle hry mediálně. Ale pak mě to mrzí, když pak je takový autentický kandidát a prostě vlastně skrz tohle to nemá šanci. No. Ale to zase není hejt na přímou volbu. To mě teď napadlo, že by mohlo se říct, tak to je ta blbá přímá volba. Že to je takhle jakoby populisticko, něco mediálně, něco. A zase kdyby byla nepřímá, ty poslanci a senátoři, tak ty zase dobře, tak ty to berou nějak jako zodpovědněji, co já nevím. To je zase jako taky kšiftování a taky taktizování. Ta nepřímá volba taky není nic jako extra. Možná se odkryje to, že tam nebudou lidi jako já nevím. Tak já nechci nikoho z nich jako tak kritizovat, ten Hanik je největší, takový trochu kašpárek, no. Ale i z těch, co tam kandidovali a nedostali se do té kandidatury, jako ta Hrušková a Ingland. A tyhle lidi, jo, že ty by úplně se odfiltrovali, protože by se rovnou bavilo, já nevím, o Fischerovi, o Topolánkovi, o Drahošovi možná, o Ráčkovi asi ne. Ale taky by se rozhodlo podle jakoby pochybných kriterií, takže já tu přímou volbu mám furt rád, to mě přijde super. Ale je to demokracie a tam nikdy nezvítězí to nejlepší, ale takový to nejméně špatný. Asi se dá říct. Ne? Tak uvidíme. Ještě jsem si říkal, že bych mohl predikovat nějaký výsledky, jak bude ty procenta. Já nevím. Jediný, co bych řekl, je, že Zeman bude mít pod 40%. Jo. Plně bych řekl 35%. Jo. Že si fakt myslím, že už taky má kolem sebe tu bublinu a že je dost lidí, co ho volí, a volit ho prostě nepůjdou. A hodí to buď tomu Topolánkovi, nebo i tomu Drahošovi, Fischerovi. No Zeman, Fischera za Zemana nevím, jestli umění, jo. To musí být ty prvou voliče a tak, třeba. A uvidíme, co ten Topolánek, Drahoš a Fischer, no. A ten hráček teda, no, do toho. To je... Bude to napínavý, no. Tak jo. Už to asi tipnu. Takže to bylo taky moje videjko. Napište mi komentář třeba, co si vy o tom myslíte o té debatě. A běžte volit. Zvolte. Zkuste netaktizovat. Když už budete volit toho Drahoše, tak ho volte kvůli tomu, jaký je. A jaký má třeba ten tým. A ne, že má největší šanci porazit Zemana nebo tak. To si stejně nemyslím, protože ten Zeman by jakoby... Když do toho půjde, tak jako si zposne na každém, si myslím asi. Ale to se neví, jestli do toho vůbec půjde a tak. Tato taktiky, jako co bude, to je na prd. Potom je lepší se rozhodnout o tom, jaký jsou ty lidi teď. A co nabízejí jako za tu osobnost a kompetence možná, no, tak jako to já se vnímám jako důležitý. Ale když nebudete volit v prvním kole, tak to asi budete házet tomu Zemanovi, jak se říká, něco jak vždycky komunistům, že ty mají ty věrný voliče, no. Takže jako jít volit. Já si myslím, že na výběr je, no. Takže tak. Takže ten komentář mi napište. A to je tak všechno, co k tomu řeknu. O víkendu asi nic, uvidíme, takže se mějte a uvidíme se u dalšího videa. Tak, čau. Ještě jedna věc. Nemůžu nezmínit video, co jsem teďka koukal ještě než jsem dorazil do Liberce. Video od Kajolose, což je hodně zajímavý týpek. Se asi pokouší restartovat svou kariéru s novým mikrofonem a natočil takový pokec o prezidentských kandidátech, o tom, jak bude volit. A myslím si, že to je docela rigoš a jsem se u toho nasmál, takže se na to mrkněte, link máte v popisku. Tak, čau.